O titul šampiona oblastního převodu první třídy mužů se utkají basketbalisté Kyjova. V semifinále si totiž dokázali poradit s Žabovřeskami. Po prohře v Brně o 15 bodů byli přitom blízko vyřazení. Odvetu však hráči Jiskry zvládli na výbornou. Hnání poměrně početnou diváckou kulisou byli od počátku lepším týmem a rychle stahovali ztrátu. Dařilo se přitom celému týmu, který střelecky táhl Aleš Klimek. Konečné skóre se zastavilo na stavu 66-50 a Kyjov tak postoupil o jediný bod. Ve finále bude na basketbalisty Jiskry čekat další brněnský celek Husovice. Souboj o titul začne v sobotu 21. dubna od 15.30 v hale Jiskry Kyjov.